Jedinou věc, co nechcete, aby se stala, tak aby vás zavřeli do vězení. No a když jste v tom vězení, tak co vám jediná věc zbývá? Buď tam nějak zůstat a přečkat to, nebo třeba utéct. A proč jsme tady lidi dneska my, aby jsme zabránili tomu, aby dneska někdo utekl z vězení. Vidíte lidi u nové hry, ve které se dneska staneme takovým tím klasickým vězeňským hlídačem. Budeme hlídat pořádek ve vězení, budeme kontrolovat, jestli náhodou někdo nechce utéct. A vůbec celkově chování těch vězňů budeme muset dávat nějak dohromady. Osobně se o to docela dost zvědavý, protože to vypadá jako taková ta klasická hra prostě od nějakého toho určitého studia, který prostě jako fakt jako poslední době hrajem. Vypadá to fakt dobře, já se na to strašně těším. A pokud se vám povede i kolíbí, dejte samozřejmě lidi like jako vždycky. Nezapomeňte tam hodit samozřejmě odběr se zvonečkem, protože přece jenom aspoň vám neuniknou žádný další videjka. A jo, mrkněte se ještě tak do popiska na merch, protože jo, je tam, tak se jej mrkněte a třeba si ho i kupte. Pak se v tom samozřejmě můžete i vypotit, hodit to na Instagram, mě tam označte a samozřejmě já vás přesdílím. No nic, jdeme se to instantně vrhnout, jdeme tady do tohohle krásného vězení a musíme teď na začátek kontrolovat tamhle ten vězeňský bus, který mu teďko tamhle přivezl nějaký nový vězně, ale co se to tady sakra děje? Někdo nám tady krásně utíká, takže počkej, let go, stun, call guard, počkej, stun, stun jeho, musíme ho rychle stunout. Dobrý, kámo, týpek už prostě je stanutý a nemá šanci. Prostě instantně přišel do vězení a už se snažil utéct, to je pes metek. Dobře, ale co tady máme tím pádem dál? Tohle máme teda kompletně vyřešení. Pojďme se mrknout dál. Tamhle máme nějaký týpky, který prostě normálně prostě posujou, úplně v pohodě, všechno je v pořádku. Ježišmarja, co se to děje tady? Nějaký týpek je tady uvězněný. Hals, all good here, ok, jo, v pohodě, normálně takhle to má být. Takhle sakra tady prostě zavřou, co to je? Co tady dole, hej, co to tady děje? Týpek prodává telefon? To si děláš srandu, počkej, pojďme to prověřit. A je. Hele, týpek najednou zvětšil si úplně tvář, jako, co já nic? Co pak to děláš? Ano, pověz mi schválně, já jsem businessman a prostě dělám business, no, jako to mám pohled chce prostě, vězení dělat business? Ne. Pojďme pokračovat dál, co tady máme dál? Tady máme nějaký dva týpky, kteří si prostě asi tak jakože poflakujou, úplně v pohodě, všichni jsou v pořádku. Tady máme nějakýho týpka, který si prostě tak jakože žongluje, takže taky dobrý, prostě nějaký clown asi bývalej, nebo nevím. Ježišmarja, co to tady děje, nějaká bitka je tady, kámo, hej? A dokonce i husa v tom s nožem. BDF. Ok, zavoláme stráže, rychle dostaňte všechny, cože? Hej, ty strážní jsou taky úplně totálně odfláchlí, co se sakra stalo. No dobrý, hlavně jsme dostali 120 dolarů, takže nádhera a úplně v pohodě, nic jako víc mě jako netrápí. Máme tady další level, ve kterém prostě se musíme koukat zase, co se tady teda děje dál. By the way, kdo je sakra ten týpek, proč má na sobě tu helmu, evidentně z vesmíru nějaký týpek, nevím. Tady máme nějaký evidentně asi obídek, asi nějaký ten sendvíček, Josh a Alex. Týpek je tady chudák sám, ty kráso, všichni ho prostě opustili, chudák Larry. Tady máme týpka, který dokonce zametá, má někdo nám tady uklízí, cleaner upper, což je velmi dobré. A pozor, máme tady teda evidentně nějakou první věc, a to konkrétně to, že tady evidentně prostě si dávají nějaký pořádnej, tyjo, souboj mezi sebou. Ok, my si dokonce můžeme i na někoho vsadit, takže buď si sejme na toho vlevo, nebo na toho vpravo, já bych to udělal na toho vpravo, pojďme si sejít na toho vpravo. A jak teda padne? Spáně, ne, já jsem prohrál, vyhrál ten vpravo do hajzlu, to jsem měl dát to druhýho kurňa. Tady máme nějakého týpka, který je úplně totálně strašně bohatý, Jimmy the Hoarder, počkej, buď mu můžeme sebrat ty peníze můžeme to krásně skonfiskovat, chápem se, nebo si s ním můžeme udělat jakože takovou tu dohodu, hele, make a deal, jo? A děkuji, ty stopky jsem dostal za dáčo. Tady máme nějakou partii v šachu, takže čau, budeme. Proč tam se samozřejmě zastá husa, můžete mi to vysvětlit. Co tu tak raději, proč se tady honíte do kolečka jak dementi, Ježíš Maria, počkej, hele, investigate. Ha? Proč ho honíš? I'm gonna kill him. Ne, ty půjdeš na samotku, no jo. Jo, takže parádička a rovnou den máme za sebou, tak jsme vyřešili všechny věci, co tady se takhle dělali. Takže dobrý. OK, takže co to tady máme dál? Počkej, co se tady sakra děje? Nějaký týpek chce zdrhnout zase? Jako vážně se chceš prostě dostat do autobusu a schovat se? Takže call guards, prostě zavoláme na tebe ostrahu. Nazdar, můžou pro tebe. Call tady budeme mít dál. Tady máme samozřejmě týpky, který samozřejmě zase znova posunou. Úplně v pohodě. Co tu máme dále? Tady máme doma naše krásní týpky, který prostě tady má dávají jako kontrolu. Prostě kontrolou taky to se mnou tady. Týpek, který tady nahoře zase stále teda tam je a furt neustále chrápe, že má chudák Hals. A co tu máme dál? A o což tady ještě něco se bude dít? Počkej, co je tady na ten týpek? Co to tam dělá? Tam jen čistí něco. OK, už jsem si pár říkal. OK, tak to je tím v pohodě.
No má, ale, co je tohleto, ta džuzna tady to? Konfiskujeme vám tady tu madračku a kámo, co tam je ta děura, Takže jdete zase taky na samotku, nic takovýho. Chtěli zdrhnout zmetci, no jo, chtěli zdrhnout. No počkej, ještě něco se tady děje. Tamhle týpek je sám? Nebo co to tam dělá? On si něco kreslí, nebo asi předpokládám, tady máme týpka, který spí, proč se jde lehnout prostě dovnitř, nechápu. Počkej, co se tady děje, tady tohle unáší mimozemšťani? Co to je? Stan. Staneme mimozemšťany? Ne, to asi nestaneme, co? Tak tohle týpka staneme, dobrý. No má, neunesou, o cože, tyjo, prostě, tohle jsem třeba nečekal, tohle jsem fakt vůbec nečekal. Dobrý, hele, máme to hotový, máme 620 dolarů, zatím teda s těma dolarama nemůžeme teda nic dělat, tak já doufám, že do budoucna s těma budeme něco moc dělat. No dobře, takže co tady máme dále, máme tady nějakýho týpka, který si prostě leští sklo, jo, dobře, to bych třeba nečekal, že někdo bude leštit sklo, tady někdo kope děuru, co? Kámo, co tady děláš, hele, zavolejte ty gardy, než nám zdrhne, dělej, ne, dobrý, jdu v pojem, co si myslel, že do tý děuru skočí, tyjo. Co tady máme dál? Tady máme krásný spáče, jasný, to tam je v pohodě, to je knihovnický klub, dobrý. Tady taky všichni chrápové, co je tohoto sakra, proč tady někdo lítá na hej, bože můj? Hej, můžete mi se, proč tady týpek běhá prostě na hej, staň ho. Nebež tady dětkámu na hej, ti říkám. Prostě, opovaž se, hele, pojď, staň ho, puš. Dobrý je to, pěkně, brilliant, a tamhle koukám, že někdo ničí záchod, můžeš mi vysvětlit, proč to děláš, ale zavolej ty gardy na něj, co to prostě, proč? Angry Adam to byl, ježišmarja. Adame, proč nám ničí záchody? Záchod si to nezasloužil. Máme tady pátý den a pojďme to tady se dál prozkoumat. Počkej, někdo přijíždí, ale nováčci nám asi přijedou. Tak pojďme se na ně mrknout, jestli nádu zase někdo chce zdrhnout, že jo? No jo, prostě, tak jo, hele, stanem ho zase, nazdar, kámo. Jako, vážně si prostě ty nováčci myslej, že vždycky prostě můžou zdrhnout hned. Jsou prostě naprostý dementi. Zvlášť, když tady máte ještě ten ostatej drát nahoře, jako kámo, přes ostatej rád prostě chodit nechceš, to fakt ne. Dobře, tady máme samozřejmě posilovače, ty jsou úplně v klidu, zase žádný problém, ty jsou úplně taková ta klasika. Tady máme zase týpka, co prodává mobil, dělá si ze mě legraci. Ale počkej, tak dáme tentokrát make a deal, jo. Kámo, dej mi peníze, šup šup, dej mi prachy. 200 jsem si vydělal, jo, díky tomu, že jsem s ním udělal deal, tak je to dobrý. Hele, hej, počkej, proč mi tady ten level přijde úplně jeden a ten samej? Počkej, takže tentokrát investigate. A co se stane? Už se porvali? OK, tak to je pořešený. OK, hele, a o co jste se, no, proč jste se rvali, to mi nemusíte říkat, to má vlastně se mu sebral a čau. No, další 200 jsou doma, tak je to dobrý. Hej, tak děláš si legraci, že ty levely se opakujou, pořečte na to. No má se to opakuje kompletně celý, že to je prostě od začátku. Takže tady máte prostě 4 levely a pak se to kompletně opakuje. No tak to je fakt napr. V tom případě bych to viděl na to, že tady to asi ukončíme. Omlouvám se, že to videjko bude asi trošku kratší, ale vidíte sami, že se to opakuje, tak je to zbytečný dohrát dál, ne? Pokud se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě like jako vždycky a uvidíme se, když tak někdy příště. Tak zatím, čus.